Vážená paní předsedkyně, děkuji za slovo, vážený pane ministře, kolegyně, kolegové, dovolím si také k tomuto bodu vystoupit, rozdělil jsem si to, že dneska je to podle mě velký den pro tento sektor, který jako jeden z mála nevyžaduje dotace nebo nějaké privilegované podmínky. Jo, ještě jednou, tenhle sektor nevyžaduje dotace a privilegované podmínky. Jestli my dneska něco děláme, tak ty podmínky narovnáváme. A dovolil jsem si to rozdělit na určitou historii tohoto tématu tady v Poslanecké sněmovně, potom krátce popíšu tu novelu, i když to tady kolegové dělali, v čele s Jiřím Havránkem a na konci trochu osvěty, protože aby to pro některé lidi nebyla nějaká mystifikace nebo výzva k tomu, kdo tomu nerozumí, aby najednou do toho třeba do Bitcoinu nezačal investovat, aniž by věděl, jak se to chová. Pokud jde o tu historii, dámy a pánové, to, co navážu na to, co říkali kolegové, my tady máme chytré mozky a oni bohužel prostě z České republiky musí odcházet pryč. Já vám přečtu stručně, abyste věděli, jak dlouho se tady tím zabýváme ve sněmovně. Dopis, který mi přišel 6. května 2020. Diskriminace společností v oblasti podnikání kryptoměn a bitcoinů. Vážený pane poslanče, to přišlo mně, dovoluji si vás, na vás obrátit se žádostí o pomoc při zprostředkování jednání či změny legislativy za účelem odstranění diskriminace. To se pak já k tomu dostanu. To je ta bankovní diskriminace, kterou řešíme tím pozměňovacím návrhem. V roce 2014 jsem založil holding zastřešený společnosti World Bitcoin Business, který začal podnikat v oblasti kryptoměn. Pro věrohodnost našeho podnikání provozuju od května 2014 klientské centrum pro obchodování s kryptoměnami, kde intenzivně provozujeme i edukační činnost. V tomto konceptu jsme dlouhou dobu neměli žádnou konkurenci a byli jsme jediní na světě, kdo takto ke klientům přistupoval a stále přistupuje. Jo, bavíme se teďka o situaci, kdy ten člověk to zakládal v roce 2014. Jo, jenom aby jsme jako věděli ten rozměr. Jako jediná fintech společnost v České republice jsme také součást výzkumného projektu, který je podpořen Technologickou agenturou České republiky a věnuje se využití lokálních virtuálních měn. Dále jako jediná společnost v České republice využíváme pro zvýšení opatření proti kriminální činnosti služeb světově uznávané společnosti Chain Analysis. Služby této společnosti, která se zabývá sledováním a analýzou blockchainu, využívající policejní sbory po celém světě, například i CIA. Tato společnost vypracovala analýzu, ze které vyplývá, že ve Spojených státech téměř 20% mileniálů zakoupilo v loňském roce kryptoměnu, bavíme se o roce 2019 tudíž. Pouze 1,1% transakcí bylo spjatých s kriminální aktivitou. Což mi připomíná, mimochodem, já měl minulý týden přednášku k finanční gramotnosti na jednom pražském gymnáziu, kdy jsem se ptal, kolik z těch mladých lidí, bylo to 18 a výš, má kryptoměnu, tak se tam zvedl les rukou, třetina té třídy s tím normálně funguje. Fakt jako, jo, jsme úplně někde jinde, jo, ta generace je úplně někde jinde. Možná, že tady jsou, protože já jsem je pozval, aby sem přišli v pátek a já takhle nepoznám na dálku, ty studenty jsou tam, nevím, jestli mávají. Ano, je to možné. A teď příklad té diskriminace. Přes veškerou výše uvedenou snahu podnikat co nejlépe, úzce spolupracovat s dotčenými orgány, jako jsou FAU, Policie České republiky a ostatními, je současná výpověď zvedení bankovních účtů ze strany bank pro mě a pro moje společnosti likvidační, jelikož se jedná již o několikátou banku, která vypověděla vedení účtu mým společnostem. Považuji toto jednání za jasnou diskriminaci. Mohu doložit, že některé banky mi vypověděly vedení účtu i těch společností, které s projektem kryptoměn nemají nic společného, nebo jsou jen holdingovou matkou společností, které v oblasti kryptoměn podnikají. Rád bych se zbavil dojmu, že banky cíleně diskriminují subjekty podnikající v oblasti kryptoměn. Tolik dopis, stručně mám tady celý, kdyby to někoho zajímalo, a pak je tady výcuc, je to, říkám, 4 roky staré, jak to funguje v zahraničí, jak se k tomu staví banky v zahraničí,
a jak je to u nás. Na základě toho jsme s kolegy, nevím, jestli si to budu pamatovat, uspořádali v rámci podvýboru pro bankovnictví, pojišťovnictví a finanční trhy 9. července 2020 právě takový kulatý stůl, kde jediným bodem byla problematika vedení účtu u bankovních institucí pro společnosti obchodující s kryptoměnami. Minus 4 roky. Já nevím, kdo si to pamatuje, jestli tam byl, teďka si to nepamatuju, jestli tam byl Michal Kvajda, teďka nevím, ale tenkrát tam vystoupili zástupci ČBA, Česká bankovní asociace, České národní banky a prostě byli neoblomní. Výsledek toho je, že opravdu to podnikání v České republice, my tady máme opravdu chytré lidi, tak nemá na růžích ustláno. A já jsem tedy velmi rád, že jeden z těch pozměňovacích návrhů rozšiřuje to právo na platební účet na ty licencované subjekty. Protože to je vlastně po 4 letech takové deja vu. Já jsem tady schválně nečetl toho člověka, který mi to poslal, on to ví, pohybuje se v tom biznise do dneška. Předpokládám, že byl i včera na té konferenci a tak. Stejně tak, jako kolegové připravili tisk 631, kde jsme se to původně snažili řešit. Já jsem byl zpravodaj toho tisku. No a pak se tady nabízela vlastně ta situace, že tady máme novelu zákona o digitálních finančních trzích, takže se to tam vlastně ty pozměňovací návrhy, základní dva, dodali. A to je tedy ten jeden právo na platební účet a druhý je ten časový hodnotový test. Tady u toho je zajímavé, a už o tom kolegové hovořili, že by mohla nastat paradoxní situace, že když si koupíte bitcoinový ETF a držíte ho déle než 3 roky, má fond, kde to podkladové aktivum jsou kryptoměny, třeba bitcoiny, tak tam je ten časový test, když si koupíte přímo ty bitcoiny, tak máte smůlu. Je to podobné, bych to připodobnil, jako kdyby bylo znevýhodněné, že si koupíte fyzické zlato a máte horší podmínky, než když si koupíte fondy, kde podkladové aktivum je zlato, ale nemáte to fyzické zlato. Je potřeba připomenout, že k tomu zdanění dochází v různých případech, jako je prodej té vytěžené kryptoměny nebo směna té kryptoměny za jinou kryptoměnu v momentě, kdy jde nahoru, ta cena samozřejmě, nebo směna kryptoměny za zboží nebo služby. To nevím, tady kolegové říkali, pak když si koupíte kafe a mezi tím ten bitcoin šel nahoru, tak pak z toho platíte daně. Tady je potřeba říct, že ten časový test je, jak bylo řečeno, 3 roky. Ten hodnotový je v součtu za ten rok 100 000 korun. Zajímavá věc je, ten bitcoinový trh je na vzestupu, tak jsem rád, že se tady tím zabýváme, byť za mě bych řekl o 4 roky později, než jsme mohli. Když se podíváte na bitcoinový ETF fond, tak ten byl spuštěn na začátku roku 2024 a spravuje aktiva v hodnotě 47 miliard dolarů, což je něco neuvěřitelné. Je tam 500 tisíc bitcoinů. Pro srovnání, fond, který obchoduje se zlatem, má aktiva pouze 33 miliard dolarů. To znamená, tady vidíte, že tohleto opravdu je budoucnost a myslím si, že není jediný důvod vlastně tohleto diskriminovat. Tolik tedy historie, tolik tedy popis těch základních dvou pozměňovacích návrhů, které jsou součástí tohodle z toho tisku, kde, jak znovu říkám, a říkali to i kolegové, my tady nedáváme nějaké privilegium nebo benefit, my tady narovnáváme ty podmínky. Poslední část se týká osvěty. To, co my vlastně dneska tady projednáváme, a ono se to hodně medializuje i tou konferencí, která běží včera i dnes v kongresovém centru, tak je o tom, vlastně nasvítí na tuhletu problematiku, ale já tady dopředu říkám, není to zelená na to, aby
se do toho pustili ti, kteří tomu nerozumí. Já jsem na to narazil, protože teď se o těch bitcoinech a o tom, protože to o tom hovořil dost často Donald Trump, který jak zvítězil, tak i ta hodnota toho bitcoinu šla nahoru poprvé přes 100 tisíc, tak najednou se o to zajímá víc a víc lidí a já prostě říkám v rámci finanční gramotnosti, pokud někteří lidé nejsou schopni si odlišit spořící účet od termínovaného vkladu, nebo doposud třeba neinvestovali, právě nevyzkoušeli si to, že by si třeba koupili právě to fyzické zlato, prostě nějaký jiný druh investice, o akcích ani nemluvě, tak tady já bych jakoby předtím varoval. My tady narovnáváme to prostředí, my tady nedáváme zelenou pro vlastně investování laiků do kryptoměn. To tady jako říkám v rámci osvěty, že stejně tak jako šly ty ceny nahoru, tak v momentě, kdy se stane něco a Donald Trump něco řekne nebo Elon Musk, tak ta cena může jít dolů. Takže prosím pěkně nesměšovat to, že my dneska tady děláme užitečnou věc, kterou jsme měli udělat už dávno a já doufám, že se nám tím podaří zase vrátit všechny ty české chytré hlavy, aby zase zpátky podnikali v České republice a neodcházeli někam do Londýna nebo něco podobného, nebo do Emirátů, nebo já nevím kam. Mně to teda přijde úplně absurdní, že u nás ty podmínky pro tyhle ty, pro ten kryptoprůmysl je horší ze strany třeba bank, než v zemích, kde sídlí ty mateřské společnosti. A vy víte, že já konzistentně vlastně navrhuju v zásadě podobný návrh, když tady vidím ministryni obrany u zákona o zbraních ve vztahu k zbrojnímu průmyslu, kde ty banky jsou taky na ně přísnější. Takže tohle to všechno je užitečné, časový test, hodnotový test, právo na účet, ale rozhodně to fakt, já na to tady říkám a zdůrazňuji, poprosím i zpravodaj, aby to řekl znovu, ta osvěta není to investice pro lajky, jo? Neznamená to, že my dneska tady dáváme zelenou, vozička, to všichni budete kupovat a pak nám budete nadávat, když to klesne. Protože ten trh je volatilní, to je potřeba si prostě říct. Jo, takhle. Takže ta osvěta je za mě zcela zásadní, bral bych to jako takové varování. Takže tolik, dámy a pánové, ta zásadní věc, myslím si, že se to dnešní datum 6.12. zapíše, doufám, že to projde tedy, zlatým písmem do krypto světa v České republice. Já všem děkuju za spolupráci za ty poslední 4 roky, jak jste viděli, přechází to i do toho předchozího volebního období. Děkuju za pozornost a držme si palce.